Espera, meu. Yep. Deci, dvěstě. Pravá jedna. 400 oči. Brzda, brzda, levá 8 odboč. Levá 7 kat, 30, levá 3 kat, pravá 2, 20, pro brzdy, pravá 9 plus odboč, 40, pravá 1, 20, levá 2, váže pravá 1, 70, levá 4 minus málo, váže 2 pro brzdy, 40 pro brzdy, levá 7 plus odboč kat. 40, levá 2, váže pravá 3, 40, pravou 3 pro brzdy do 6 plus. 40, pravou 2 pro brzdy, váže levá 8, váže, levá 1 přes horizont, 30, pravá 1, váže 5 minus, váže levá 2, 6, do pravé 6 pro brzdy, hned levá 10 kat. Dopravé 1, 50, pravá 3, 3 minus drž, 20, pravá 1 přes horizont, 70, levá 1 OK, 40, levá 2, váže 1 pro brzdy, 20, levá 7 na hlavní. 200. Pravá 1, 400 oči. Brzda, brzda, levá 8 odboč. 30. Levá 7 kat. 30. Levá 3 kat. Pravá 2. 20 pro brzdy, pravá 9 plus odboč. 40. Pravá 1. 20. Levá 2. Váže pravá 1, 70, levá 4 minus málo, váže 2 pro brzdy, 40 pro brzdy, levá 7 plus odbočkat. 40, levá 2, váže pravá 3, 40, pravou 3 pro brzdy, do 6 plus. 40, a pojedeme ven, pravou 2 pro brzdy, váže pravá 8 odboč. 50, levá 1, 100, pravá 1, 40, pravá 4, minus, minus, rychlá, max, 50, levou 3, drž, do 2, 40, levá 6, plus, váže, pravá 5, 2, 4, a, 60, pravá 5 minus travy, 40, levá 3, 5 plus, 40, pravou 5 pro brzdy, 20, levá 8 bacha. 40 k levu, pravá 7 plus, do levé 6 minus max, 60, brzda, pravá 7 plus odboč. 50, brzda horizont, do levé 9, zabalík na šoto, váže pravá 3 na asfalt, 40 horizont vpravo pro brzdy, váže levá 6 minus, 40 bordel, pravá 1 přes horizont, 20 pro brzdy, pravá 9, bacha pes, 30, levá 2, 1, 3 drž, 40, pravá 3, 5, 5 minus minus travy, 70, pravá 1 na šoto, 60, brzda, brzda, levá 8. Pravá
Brzda pravá 7 plus. Sedmdesát na asfaltu stromu. 70. Levá 3A, drž OK, 500. Ty krávo, to je pěkný. Peklo. Pravá 4 minus rychlá. Sto sedmdesát. 177, 108. Vole, tak ještě jednou, pravá 4 minus rychlá, 30. Levá 2, 1, 20. Pravá 1, 150. Brzda, brzda, skok levu cíl a 70. Levá 9. Paráda, no, o 10 líp. Ty vole, to je bomba. Pěkný. Pěkný. Ty vole, to je peklo, stroj tohle. Tadyhle ta pravá, tu jsi tam kejvnul tak jako na chlapáka. Ty vole, ta byla, co? To bylo správný. Ty vole, tam musel letět kamenu za náma, ty vole. To jo, no.